Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Výbuch muničního skladu ve Vrběticích v říjnu 2014 obrazně řečeno rezonuje v letošním roce významně v české politice. Důsledky této diplomatické krize jsme už v dobré zprávě diskutovali s exministrem Tomášem Petříčkem a dnes přidáme další kontext. Mým hostem je bývalý ministr zahraničí i obrany, poslanec Evropského parlamentu Alexandr Vondra. Dobrý den. Dobrý den. Začněme prizmatem vnější politiky. Kdy se, jak se vy pamatujete, naposledy v české diplomacii řešila krize srovnatelného rozsahu? Tak asi v těch diplomatických vztazích s Ruskem si takhle hlubokou krizi nepamatuju. Jo, já jsem zažil lecos, konec konců si ještě pamatuju, jak jsem se účastnil jednání o odchodu ruských nebo tehdy sovětských vojsk. Pamatuju si různé krizové momenty ve vztazích s Ruskem za Jevgenije Primakova v době takových těch balkánských válek, ale myslím takhle jako hloubku si nepamatuju. Teď je otázka, jestli to jakoby souvisí víc s Ruskem anebo se situací u nás. To bych řekl. Možná na tom bych řekl, kromě toho Putinova chování a vůbec chování Ruska, ale řekněme, že vlastně tohle se odehrálo před 7 lety. Jo, vlastně, jo, se neodehrálo včera, to se jenom letos odhalilo na jaře. Jo. Něco, co se stalo před 7 lety, čili já bych řekl ze strany Ruska nic nového pod sluncem v zásadě, ale tak jako vlastně to spadlo možná jako granát na českou politiku v momentě, kdy jako na to nebyla příliš připravená a zároveň ještě těsně před volbami, což jako pak bych řekl, to trochu multiplikuje. Vy jste naznačoval důležitost toho, že situace je už 7 let stará. Projevovala se třeba tedy nějak v diplomacii, ve vztazích s Ruskem už před tím letošním odhalením? Tak já myslím, že to, že jako Rusko je vlastně revizionistická mocnost, která sleduje vlastně 2 zájmy základní. Posilovat vliv a postavení Ruska ve světě a druhý bych řekl jako zvláštní specifický akcent, jaksi důraz na aspoň z hlediska Kremlu, tedy zájmy Rusů v zahraničí, zejména ruských občanů. Ale to není nic nového, že jo, tak jako jakousi lítost nad pádem Sovětského svazu jako konstitutivní trauma toho novodobého Ruska Putin vyjádřil mnohokrát a už před mnoha lety, jo. Takže si nemyslím, že to, co dneska jakoby vidíme, nebo my jsme s tím konfrontováni takhle blížeji, by bylo něco jako zvlášť nového. Myslím si, že vlastně ale to, co se trošku u nás jako posunulo, pozměnilo, jsou ty vektory domácí politiky, domácí zahraniční politiky. Jo, já jsem o tom nedávno psal, si ještě pamatuju, když se utkával v té první prezidentské volbě Miloš Zeman s Karlem Schwarzenbergem, tak někteří z nás, tehdy i já, psali na sítě dokonce už, že to je jakási symbolický souboj mezi Západem a Východem, že jo, Schwarzenberg, Západ, Zeman, Východ. Ale vlastně se to hodně chápali, aspoň já symbolicky, protože vlastně nikdo tehdy nepochyboval o ukotvení naší země institučně, bezpečnostně, ekonomicky na Západě. Konec konců Zeman sám vyjednával, za něj vrcholilo vyjednávání o členství v Evropské unii a za něj vlastně se dokončovala ratifikace našeho přistoupení k NATO. Nicméně, co se stalo, že vlastně zejména po to období, kdy vládu opanoval Babiš, tak vlastně Zeman na jedné straně původně říkal, že Česko pro exportní země, tak já budu na východě pomáhat otvírat trhy našim biznismenům. To by jako nic se proti tomu moc nedalo říct, protože vlastně Sebastian Kurz, Angela Merkelová,
Emmanuel Macron dělají úplně to samé. Jako jo. Akorát, že vlastně jemu se podařilo vlastně na jedné straně totálně opanovat tu ruskou a taky čínskou, bych řekl, agendu. A z druhé strany, kdyby byla silná vláda, která by to dokázala balancovat, tak vlastně jsme žádný problém neměli. Jenomže vlastně tahle vláda na zahraniční politiku kašlala, bych řekl. Jako jo. A vztahy s Unií opanoval Andrej Babiš, protože mají samozřejmě silný domácí kontext politický, jak jsme členy Unie, to je tak jako přirozená věc, plus on díky tomu svému mega konfliktu zájmu, dodnes nevyřešenému, jak si potřeboval nad tím mít nějakou kontrolu. Že jo? Čili opanoval vztahy s Unií premiér, ze vztahy s Ruskem a s Čínou si monopolizoval prezident. No a pak mezi tím ten zbytek se ztrácel, vlál jako třtina ve větru, že jo? Tomáš Petříček, vy jako média jste ho celkem chválili, když teď ho Jan Hamáček vyhodil, ale kdybychom měli vzpomenout jednu silnou iniciativu, kterou by jako prosadil, tak nic nenajdem, že jo? Byl to spíš údržbář. A tím se jako stalo, že vlastně lidi začali mít ve společnosti strach, jestli Zeman nás netáhne na východ opravdu, najednou. Jo? Něco, co tehdy by nikdo nebral vážně. A bylo to podle mě díky především té pasivitě vlády, slabosti domácích institucí, neschopnosti vlastně kooperace třeba mezi vládou a bezpečnostními složkami. No a vytvořilo se podhoubí, které vlastně je zranitelné. No a to je něco, taková ta slabost vnitřní, zranitelnost, pochybnosti, hádky, spory, kde je pak samozřejmě ty hráči, který rozehrávají ty hybridní operace, ať už v kyberprostoru, v ekonomice, biznisu nebo kdekoliv jinde, no tak najednou mají prostě výhodu, protože využívají těch slabých míst. Jako jo. Na to se chci rovnou ptát. V České republice, v české společnosti je jistě řada lidí, kteří nevěří, že vyšetřování vrbětického výbuchu po 7 letech přineslo takto závažné odhalení, jak bylo představeno premiérem a ministrem Hamáčkem. Jak jim to dokázat? Jak jim to vysvětlit? Podívejte, když já si myslím, že nejlépe je se jako trochu učit od ostatních, kteří nemají ta slabá místa, aspoň ta kokatě vystavená jako my. Čili toto je vlastně do značné míry podobný příběh, jako zažili třeba Velká Británie nedávno s otravou dvojitého agenta Skripala. Byla to taky jako příklad vlastně jako sabotážní gerilové operace v zahraničí páchané ruskou vojenskou rozvědkou. A Britové taky samozřejmě to nevěděli hned, že jo, prostě tu situaci vyšetřovali a v momentě, kdy dospěli k nějakým poznatkům, které jim umožnili učinit závěry, no tak veřejnost poměrně do hloubky informovali, že objevily se fotografie, objevilo se opravdu to konkrétní trackování lidí. Nebylo to hned, vedla k tomu nějaká cesta, ale v momentě, kdy ty informace měly pohromadě, tak je nějakým způsobem zveřejnili. A myslím si, že jasně, máte vždycky v segmentu společnosti lidi, kteří nikdy nebudou věřit, kteří vždycky budou náchylní k různým konspiračním teoriím. To vidíme na atentátu na Kennedyho a na mnoha dalších případech. Takže jako 100% akceptaci tohodle nikdy jako nedojdeme k tomu. Rusové se nikdy k tomuhle nepřiznají z definice. To prostě není možný se prostě jako není to ani obvyklý. Ani jiné státy se vlastně nepřiznávají ke svým prostě zpravodajským operacím. Čili myslím si, že tady vláda vlastně udělala jednu velkou chybu. Ona otálela s tím zveřejněním. Zase bych řekl dominantně kvůli domácímu politickému kalendáři, že vláda opírala se o podporu komunistů, komunisti měli svůj sjezd teď na jaře, takže nechtěli prostě, aby vybouchnul granát předtím. Měli socialisti nebo sociální demokrati měli svůj sjezd, čili se to jakoby všechno jako buldozerem několik týdnů hrnulo předu.
nakonec to vláda podle mě zveřejnila pod tlakem, protože, jak sama přiznávala, hrozilo, že ty informace prosakovaly a některá média třeba Respekty jako měly k dispozici. Tento konec konců taky přiznává. No a vlastně ta chyba byla v tom, že těch několik týdnů, kdy to hrnuli jako buldozer tu hlínu před sebou, tak nevyužili k tomu, aby udělali přípravu, jak tomu informovat třeba naše partnery v zahraničí, spojence. Jo? Prostě vytvořit skutečně složky s průkaznou argumentací, fotodokumentací a podobně. Kdyby to totiž udělali, tak ta reakce spojenců, ta solidarita by byla daleko větší, než jsme vlastně doteďka poznali. Protože by se na to mohli připravit, protože by dokonce mohli komunikovat, kdy by byl optimální čas to zveřejnit. Jo? Prostě nedělat to v defenzivě, ale dělat to, když si to sami jakoby určíme. No a totéž vlastně ten čas se promarnil, bych řekl, jako připravit na to i českou veřejnost informovat. Vzpomeňme si, že když byla v sobotu v půli dubna ta tiskovka vládní, kde vystoupil premiér a zároveň ministr Hamáček, tak na to za dva dny se konalo zasedání vlády, který teprve řešilo o tom, co může vláda říct veřejnosti a co kvůli třeba živým svazkům nemůže. No. Čili oni něco zveřejnili, ale neměli vůbec jasno ještě další dny potom, co vlastně zveřejnit můžou. No to je samozřejmě velká chyba a vytváří se tím prostě prostor pro nesmyslné spekulace i tam, kde ty spekulace být nemusí. Myslím si, že tak, jak já to vnímám, jak já vnímám práci těch bezpečnostních složek, jak se pohybuju v tom prostředí, tak já sám nemám žádný důvod pochybovat o tom, že ta GRU za Vrběticemi byla. Mně to dává prostě logický smysl. Myslím si, že ty informace, které nakonec se objevily, že jsou pro mě dostatečně průkazné. Ale že jo, chodilo to postupně a myslím si, že lidé potřebují prostě občas jednoznačné informace i té vizuálního typu a tohle to třeba v tom Britové jsou daleko před námi, bohužel. Vy jste to sám i naznačoval, český politický kalendář, brzy budou sněmovní volby. Jak tedy očekáváte, že se třeba ty pošramocené vztahy s Ruskem a ta diplomatická krize vyplývající z vrbětického útoku, ale i to následné dění na české politické scéně do voleb promítne? Tak já myslím, že s ohledem na tu hloubku té krize, i když si vezmeme, jak radikálně byly vyčištěny obě ambasády, jo, jako pro nás toho jedna dobrá zpráva, vlastně ve všem zlém něco dobré, tak jsme to aspoň vyčistili od těch agentů, to byl dlouhodobý problém s ruskou ambasádou v Praze, nicméně byl to hodně radikální krok. Já třeba uvedu jeden příklad, když Rusové sestřelili raketou Buk to malajské letadlo nad Ukrajinou, si pamatujeme před několika lety, tak v něm třeba zahynuli ne dva, ale desítky občanů Holandska. Protože to letadlo bylo, myslím, z Amsterdamu, jestli se nepletu. Tak jako třeba v těch holandsko-ruských stazích si to prošlo taky jako zásadní krizí. Nicméně až takhle radikálnímu třeba omezení diplomatických vztahů podle mě nedošlo, jako máme my s Ruskem. Jo. Jenom vnímejme to, že to je skutečně docela hluboký řez, a myslím si, že ať tak či onak, bez ohledu tady na nějaké volební kalendáře, jako ta cesta k nějaké rozumné obnově těch vztahů bude poměrně dlouhá. Prostě to je, když máte radikálnější řez, trvá to vždycky déle. Čili myslím si, že je to něco, co bychom ani neměli ovlivňovat tím volebním kalendářem, ale spíše se jaksi z té situace dneska poučit, jo, a udělat všechno pro to, aby po těch volbách se vrátila zpět do české politiky, do české zahraniční politiky nějaká rovnováha, jo, aby se vlastně neopakovalo to, co jsme byli svědky v posledních letech, jo, kdy jeden hráč tu jakoby vlastně opanoval tu relaci s Ruskem,
ten druhý pro něj vlastně nic neznamenala, totálně ignoroval a tím nám jako zmizela solidnost, rovnováha, bych řekl často i zdravý rozum a myslím si, že první předpoklad, abychom aspoň trochu ty vztahy nějakým způsobem narovnali, protože nemá nikdo, myslím, zájmy zbytečně eskalovat. Tohle si musíme jako uvědomit. Ta slabá reakce jako ze západu, jako vyhošťovali, kdo, baltský státy, tak ty jsou frontové země, že jo, Rumunsko, frontová země, Slovensko, logicky, jakoby emočně náš nejbližší kamarád, jako v mezinárodní politice. Vyhostili by i Poláci, kdyby nevyhostili dva dny předtím, že jo, tři diplomaty, ale už pak jako další nepřidali, že jo, protože zase taky nechtějí to úplně paralyzovat si ten svůj stav. Ještě Británie, pokud se nepletu. Británie, no. Francouzi, Němci, Španělé, Italové neudělali nic, že jo, ani Holanděni, ani Švédi, ku příkladu, který bych očekával, že budou jako kandidáti na výraznou solidaritu. Což podle mě svědčí, že v době toho, tak my to vidíme všechno prismatem Vrbětic, ale vlastně svět i Západ to posuzuje v tom širším kontextu všeho, co se děje. Navalný ve vězení, ta zvýšený napětí na rusko-ukrajinské hranici. A teď myslím, že nikdo na Západě nemá zájem na tom to zase jakoby eskalovat tak, že by se to dostalo mimo jakoukoliv kontrolu. Jo? Vztah k Rusku mezi západoevropskými zeměmi se liší, že jo? Typicky Polák myslí na obranu, když se řekne Rusko, Němec myslí na kšeft a Francouz myslí na to, jak si posílit svůj hlas ve světě. Španělovi je to jedno, pokud tam není konkurence o prachy. Itala, když tak ten zase chce vybalancovávat ty Němce. Jo. To je velmi komplikovaná záležitost, kdy my musíme jakoby počítat, že ne všechno je nám prostě tady automaticky daný a musíme jako postupovat tak, jako řekl rozvážně, čili základem všeho je, myslím, nastolit znovu, bych řekl, vědomí nějakých jako vitálních zájmů tady našich, Česka, podle toho se ve vztahu k Rusku zařídit a shodnout se na tom. Čili na jednu stranu, podle mě nemá cenu provokovat Rusko tam, kde to nepotřebujeme, ten konflikt. Na druhé straně se nemá žádnou cenu o Rusko opírat, dostávat se do situace, kdy na něm budeme závislí a pak jako si s náma začne hrát jako kočka s myší. Čili já tak jako říkám, držet si ho na distanc, ale abychom se k tomuhle prokopali, prostě k nějakému vztahu, který kdybych to známkoval třeba školní jako stupnicí, tak jedničkou je prostě nesmysl se snažit o jedničku, protože je to asymetrický vztah a nevěští nám nic dobrýho, to je prostě historická zkušenost, ale zase pokud jako pětka taky nemůže být cíl, jako jo, to bychom jako měli problém, podle mě, i ve vztahu se spojencema na Západě, jo, takže my je potřebujeme k tomu, čili nějakou dobrou trojku, ale abychom se k ní dopracovali, tak si myslím, že musíme skonsolidovat tu situaci doma. A závěrem ještě takovou predikci nebo předpoklad od vás bych rád slyšel, jestli bude mít třeba i v těch sněmovních volbách, které nás čekají, nebo respektive důsledkem potom bude nějaký výsledek ve sněmovních volbách, jestli bude mít ta kauza Vrbětic na české politické scéně nějaké vítěze a poražené, někoho, kdo třeba ten narrativ využije. Ano, to uvidíme. Samozřejmě, že to hraje velkou roli, že je tady část obyvatelstva, která prostě Rusy nesnáší a i tady vidím jako prostě takový ten předvolební závod na těch sociálních sítích, ten tvrdší a razantnější vyhrává, což samozřejmě zase já jsem prostě celoživotně věnoval velký úsilí diplomacii a vím, že jako u menší stát si musí trošku dávat bacha, když se jako rozhodne zahraniční vztahy jako dát jako do područí těch domácích politických zápasů, jo. Tak to uvidíme, samozřejmě někomu to pomůže, někomu to uškodí, to si nakonec přečteme, až budeme zkoumat volební výsledky. Rozhodně si myslím, že ty, kdo se snažili o Rusko nějakým způsobem opírat, tak jako logicky na tom ztratí, protože přeci jenom, a to nejsou jenom komunisti, že ono vlastně Putinovo Rusko
už myslím s tím komunistickým sovětským svazem tolik nemá společného. Je to spíš taková rekonstituce carského Ruska, kdy ten feudalismus prostě nahradil export surovin jako plynu a ropy a takový ten státně korporátní kapitalismus bez soutěže, že jo. A jako moje osobní pocit je ten, že jako takovéhle Rusko bude mít dlouhou dobu, jo. Že jako nemějme moc iluze, že ho změníme k obrazu svému a nakládejme s ním spíš takový, jaký je, než jaký by jsme si ho přáli mít. Jako taková trošku realistická douška, jako doporučující, ale zároveň myslím si, že to, co se stalo, Česko bylo jako týlovou zemí vždycky, ale přeci jenom ten výbuch, který prostě způsobil miliardovou škodu, že zabil dva lidi, tak jako bylo zpřítomnění toho, že vlastně i v tom týlu to může bolet, jako jo, ty zasahy. A tak myslím si snad, jestli to vyléčí část takových těch na jedné straně slavianofilů z těch tradičních jako snah Ruskem něco balancovat, nebo i některých konzervativců, a to říkám já jako konzervativec, jo, když nelibě nesou, jako já, takovou tu progresivistickou levičáckou lavinu, která se nese jako západem v sociálních věcech, tak svádějme tenhle boj na západě, ale nehledejme v Rusku nějakou oporu, jo, protože tohle jako nebude, to není strážce konzervativních hodnot v Kremlu, že jo, to je mocenský instinkt, který když získá pocit, že může někoho sežrat, tak ho prostě sežere. A tohle myslím si, že nějakou stopu asi v české politice zanechá. Pokud výsledkem bude méně iluzí hloupých o Rusku a více nějakého klidnějšího realismu a rozvahy při komunikaci s ním, tak si myslím, že to nebude na škodu. Hostem Dobré zprávy byl dnes Alexandr Vondra. Děkujeme za to a naslyšenou. Není zač, naslyšenou taky. Končí Dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.